Evet Chico. Tak si ho napiš. V obraze 19. Čtyřicítka určitě a pak nám navazuje... Jak je možný, že jste scénář poslala Novotnýmu i Semrádovi? Jak je tohle to možný? Ale jasný. Pěkně jste to zvorala, teď mě oba dva volali, že tu jednu roli berou. Oba dva. Ale já jim ho poslala na dvě role, ne na jednu. Hezky jste to zvorala, teda opravdu hezky. Já jim to vysvětlím. Ne, proboha, vy ne! Madam, vy ne! No teda ten je nabrušený. Dnešní večerní poradu já ruším. Já to ruším! Kvůli vám. Speciálně kvůli vám. Tak co jest? Jak se bálte, ne? Za chvilku to začíná. Držte palce. Marto! Pořádně tu krev. Kde máte herce? Bože můj! Kostýmerně, nějak už tam letí. V kostýmerně? Letí. Oni budou hrát asi v kostýmerně. Pane režisér. Dejte sem tu knihu. Tohle přehodíme na následující stránku. Tak jak to bude? No, hele. No. Dej si to na druhou stranu. Jo? Jo. Ne, po tam teď sem, neboj se. Jenom takhle. Jasně, tak, jasně. A kde jsou ostatní? Tohle. Ale vypadá to, že se jede přímo náš soudruh ředitel. Nebo že by to byl jenom soudruh řidič? Jestli chcete být pořád takhle chciplí, tak jste měli zůstat doma, panstvo. Co to má tenhle ten na té hlavě pro Krista pána? Bože můj, nech si to, Beta. No vidíš, tohle je dobrý, ale trošku ještě ušpiňte, jo? Kvery, kde máte kvery? Rekvy! No, a jdeme zkoušet, panstvo, jdeme zkoušet. Pojďte, ale trošku se hejbejte, jo? Dobrý den, dobrý den. Začínáš ty, ne? Jo, dobrý den. Nerad trošku zobat. Teď? Jste se zbláznil? Točíme snad, ne? Běžte pryč. Ty povídej. Takže na lidech a na penězích prostě nezáleží, jo? Dobře, já přeruším natáčení. Pauza! Jo. Tak já pospíchám, čeká na mě 40 lidí. Točím. No a já už mám i dávno na stole tvoji sebekritiku! Tlačí na mě přímo z ústředního výboru komunistické strany. Podívej se, jestli tu sebekritiku nenapíšeš, tak tvůj film s okamžitou platností přebírá režisér Jíra. Je ti to jasný? Co ty mě kurva tykáš? Co ty mě kurva tykáš?